Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Anežka Paloudová a Josef Dostál. Zlato tu máme proto, že Josef Dostál je zlatý olympijský vítěz. Ale Josef Dostál a Anežka Paloudová jsou pozoruhodná dvojice, protože oni jsou oba mnohonásobní mistři světa, mistři Evropy a mistři všeho. A Josef Dostál má dohromady 5 olympijských medailí, že jo? 5! Jako zátopek teda. No, asi jo, ale já jsem trošku zaskočený, protože jak jste tady vypálili ty konfety, no. Tak já jsem se strašně lék. Já taky, ale ono se to tady párkrát už stalo, tak zas tak hrozný to nebylo. Ale to se dělá jenom, když chodí vítězové. No, ale olympijský, jako... zlatý. Ale teď to nebylo tak hrozný. Když jsme byli v Českém domě, tak tam se slekl mnohem víc, když tam něco vypálili. Teď už se sleknul. A teď se slekl ten závod výstřelem taky, ne? No právě. Sleknete a jste možná tak dobré, když to zaberete. No a teď tady nemám pádlo a loď, takže nemůžu vystartovat. Máte pádlo a loď, ale vy vlastně tahle ta poslední medaile, ta zlatá, tak pak máte 2 bronzový a 2 stříbrný, nebo jak to je? 1 stříbrnou a 3 bronzový. 3 bronzový. No a vy jste mistryně, že světa mnohonásob. Na divoké vodě jsem koukal. Ale na divoké vodě, ano. No to se mi zdá pěkný. Na čem závodíte? Na divoké vodě. Je to takový romantický. Na divoké, a jak se liší divoká voda od jako klidný? No vlastně ta divoká voda tam má takhle ty vlny a ta rovná je jenom takhle. No to vím, ale to opravdu tak je. Jo, to je takový to, jak je to hodně zvoněný skláně, že tak, jo? Tak divoká voda... Takhle o vodě teď mluvit není moc dobrý, jako. Dobře, tak vodu vynecháme. No, budeme jakých břehy můžeme probrat a takový věci, ale teď nemůžeme mluvit moc o vodě, je to traumatizující. No, ale tak to byl ohromný úspěch. Já jsem se ale díval na ty výsledky, já tam mám ohromný problém, jsem viděl, tam je vždycky kajak, nebo kanoistika K1, K2, K3, K4, co to je? A tak... Ten náš sport se jmenuje rychlostní kanoistika, no, ale má pod sebou kajak i kánoj. Kajak i kánoj. Na kajaku jsem vyhrál já olympiádu a na kánoji Martin Fuchsa. Ano. V kánoji se klečí, no, v kajaku se sedí. Takže vlastně mám asi jako takový sedavý zaměstnání. Sedavý. No já tady sedím bez medaile pořád pryč. A vy? To je taky kajak. Je to taky kajak a teď už závodím taky na té klidné vodě. A vy jste byla taky na olympiádě, jste byla 15. že jo? Přesně tak. No ale tak vy se znáte z toho vašeho sportu, tam jste se poznali, že jo? Prosím vás, a u vás jsem se dozvěděl, vy jste dneska se stala architektkou, že jo? No, architektkou jsem se stala už v červnu. V červnu, a dnes mi byl předán diplom. Dneska vám předají diplom. Takže vy jste architektka s červeným diplomem, prej, no, čili šprtka. To nejsem. Červený je ten gauč. A co vy studujete? Českou zemědělskou univerzitu, provozně ekonomickou fakultu. Provozně ekonomickou. První olympijskou medaili jste měl kdy? V 19. v roce 2012. 2002? To vypadá, že vy celý život si budete olympionsky závodit. No tak olympijsky. Snad ještě jedna, dvě olympiády by se povést mohly. Mohly. A vy jste se poznali teda u vody? Je to tak? Jo. Já jsem s příchodem tady na vysokou školu se od té divoké vody dostala právě k rychlostní kanoistice. No a tam už jsme pak jezdili na stejné závody. Relativně rychle jsem se dostala do reprezentace, takže tam byly společné ty mezinárodní závody. A o tak? No tak asi stěžejní okamžik byl, když jsme byli na benzínce, jeli jsme autobusem na závody a mělo se odjíždět v půl. Přišla poslední skupinka holek, z 33 bylo. A já jako starý mazák už tam mezi nima, Neška jako malý pískle, tak říkám, no co je holky, kde jste? Hlavně, že máš zmrzlinu. Jo. A Neška se mě jako podívá a říká,
A co? Hlavně, že ty máš taky. Jo. Takže se mi zalíbá, jak je drzá. Jak je drzá. No. No a prosím vás, tenhle dort, ten je pro vás, tak Aneško, nechcete ho rozkrojit? Teď hned tady? No. To ale bude trošku nuda, když teď rozkrojíme dort a bude tady ticho a budeme jenom jíst dort. Proč? Se pak vystihne. Ne, tak měli byste si vzít aspoň sousto na oslavu tady vašeho titulu, zároveň olympijský medaile. No a ty jsme ty medaile, my jsme totiž ještě po olympiádě. No. Byli na mistrovství světa v Samarkandu, kde jsme s Aneškou závodili v deblkajaku. Spolu jste jeli. No, a vlastně přivezli jsme si... Zase jste vyhráli. Ne, byli jsme třetí. Tak tady mám takhle... No, to je krásný, ne? Bronzový medaile. To je krásný. No. Já jsem tam měl ještě Sandra zlatou, ale to proti tý olympijský. Tak... Jo, to jste měl ještě tam zlatou? No. Jo. Ale jestli chcete... Ne, já mám pocit, že vy už to máte jako haraburdí trošku ty medaile. Že to je jako na sběrnu malinko pro vás. Jo, no. Ne, tak... Ono člověk si pamatuje ty krásné okamžiky z těch závodů a kdyby měl mít vystavenou každou medaili jako z těch závodů, tak oni jsou těžký, jsou poškrábaný některý, neúhledný, a tak se válí doma v poličce, no. Tak... No tak bodej, no tak ono, to slavný, to krásný si člověk stejně nosí v sobě, že jo. Patriku, dáte si taky dort? Jo, zkusím to. Tak tady vám dám, prosím, pěkně tohle. No to je nádhera. To je konečně první, kdy nám taky dali něco pořádného k jídlu. No, počkejte, tady to trošku takhle uklidím, tak Aneško, zakrojte to. Uvidíme taky, jak vám to jde schválně. To jsem taky zvědavá. Taky jste zvědavá? Hmm. No, a vy asi vůbec nevaříte, ne? Vy furt parlujete. Tak Pepa vaří víc než já. Jo, vy jste vařivé. Já vlastně nevím, jestli vaří víc než já, protože asi většinou vařím oběd sama. A pak už se mi nechce vařit nic doma. Takže Pepa je ten, kdo vaří doma většinou. A vy vaříte si rád takhle? Jo, tak když mám pro koho, tak jo. Tak jak vám můžu chodit? Jo. Krásně to děláte. Jo, děkuju. Krásně to děláte. To tady dlouho nikdo tak pěkně nedělal. To je vidět, že jste architektka tak. Dělá přesný štráfy. To je úplná stavba teďko. Stavba to byla předtím, teď je to trošku, teď je to trošku demolice už. No, teď je to taková řízená demolice, ale to krásně to děláte. No, měla by si to nacvičit, protože my se na jaře budeme brát, tak ať ti to pak jde hezky na svatbě. Slyšela jste Josefa teďko, jo? Slyšela jsem, ale tam to podle mě budeme krájet, takže budeme držet takhle ten nůž spolu každý jednou rukou a vůbec to nepůjde rozkrojit. Ne, já jsem si chtěl zeptat, jestli s tím souhlasíte, s tím, co říká. Že se budeme, no tak už jsem mu na to kejvla, že se brát budeme. Už jste zasnoubený, jo. A tak jako ještě mám čas si to rozmyslet, ale ta svatba asi proběhne a až jako tam můžu říct, že třeba jako s tím svazkem nesouhlasím. Jo? To je roztomilej koncert. Tak nikde není povinně řečeno, že to musím odsouhlasit. Ne. To by mohla být svatba roku. Berete si zde přítomného? Ne. Máme 8 kousků, takhle to chceme, nebo je chceme ještě menší? Ne, to nám stačí 8 kousků. Bo potom po pořadu přijde odvárka a dojí to všechno. Nemusíme dát odvárkovi taky. No? Nejde. Ale jde to, jde no, to. No, ale bortí se to. Ne, jde to dobře, já to takhle podržím, jo. No. No, vlastně se to bortí. Tak když je Josef vařivej, tak ať ukáže, jak by to on dělával. Ne. Ježišmarja, no, to jsou porce. To budeme žrát celou noc. Já jsem se ptala, jestli mám kraje dál. Takhle ty maliny, když vám zbydou, dejte mě tady třeba. Dobře, maliny tady. No, protože pak bude mít někdo míň malin, třeba tady míň malin, napadali sem do toho průsmyku.
No tak počkejte, vemte to tady od si, tady je to takový chudý na maliny, tady už bych se nehrabal. Josefe, ten talířek, prosím. Ano. No. A poslouchá hezky takhle. No. A co vy vaříte, Josefe, když si vaříte pro někoho? No, tak ráno vařím kaši, že jo? Jako tak. Sportovní. Jo, vy vaříte nějaký sportovní takový šroty. Nějaký sportovní melasu, takový šrot, jako... No tak, já nevím, krupička, jestli je nějaká sportovní melasa, tak... Krupičovou kaši? No jasný. Ježišmar. Tak ráno k vám nepůjdu, a pak vaříte co? No. Jako dneska jsme ráno dělali avokádový toasty. To je lepší. To bylo ráno? No ráno. Ráno, no tak to je... A co jsme dělali včera? No, měli jsme pstruha s bramborama. Batátama. Tak to je dobrý, tak co vybnete s tou krupicovou kaši? Tak Patriku, já, takhle než si já medailistovi. Jo. Je, děkuju. A já jsem teda udělala furt jenom dva, tak já tam chci ještě musíte, třetí, no, a tam jsou ty maliny, ale tak, tady z toho. Dobře, tak to uděláme. Hromada. Patrik, spadne. Už je se, ať vám to nevystydne. Ano. Ježiš, vy se pokydáte. Krásný. Jakože se pokydá, ne, já říkám, ne, že to je krásný, že se pokydá. Já taky, jako kostýmerka bude šťastná. No teda ten je. No to jsou od předních cukrářů, to je jenom pro olympioniky. Jako. Hmm. Tak to, to abych tu olympiádu vyhrával častěji. No za ten dort to stojí, za to určitě. Tak jo, to je dort. Děkuju moc. Nandala se to fakt pěkně, ale pak to spadlo. Ne, děkuju, děkuju. Tak Patriku, zlobte vás. Tak, já tohle uklidím teďko. A to je krásný, že se nás teďka bude koukat celý divadlo. Jak tady večeříme dort. To si užijte to v restauraci, nemůžete zažít, že jíte jenom vy a oni koukají. Můžeme vám taky hodit. Je výborný, že jo? Jo. A vy musíte si nějak upravovat stravu na ten sport? No dřív jsem to nedělal. A proto jsem taky asi nevyhrával. Jo. Tak takže... to je vysvětlení pro mě, no. Já jsem zatím bez medaile. My jsme měli už dost jako dobrých úspěchů v minulosti, ale pořád nám chyběla tady ta... Zlatá. Zlatá. No tak, tak, ji, tak chybí hodně lidem. Tak já ji ukážu. No ale tak s tím, kolik bylo těch medailí, tak jsme se s trenérem dohodli, že zkusíme udělat... Pojďte na ní. No, položte ji, nebojte se. No, takhle? Já si ji budu jíst při čísle, při jídle. No, já si budu číst při jídle. No a? No, dobrá, to nějem. A něco napsanýho, tak vám. Ta byla zmysl. To je bronzová na tu sere. Já jí zjednu, dobrý. Já jdu pro ní. To byla zlatá, ale to nevadí. To byla zlatá. A nějaká taková, jo, zlatoučka. Ale tahle ta, to je... No jo, Paříž. A tak my jsme se právě dohodli s trenérem, no, že bychom chtěli udělat všechno pro to, abych se připravil co nejlíp na tu následující olympiádu. Jo, tak jako jsme... s cílem, no, s cílem mít ještě lepší výsledky. Ano. Prosím, madamu. Děkuju. Jsem dobrý, ne? Děkuju. Prosím. No a takže děkuju. Při té přípravě? No tak jsme se domluvili se sestrou Anešky, která je nutriční terapeutka. A jestli teda můžu říct, že sedí i tady v první řadě dneska. Aha. Dobrý den. Momentík, jo. Co tomu říkáte?
Tak ona to, ona to neochutnala ještě. To je nutriční bordel. Ne, tak promiňte, no takže jste se poradili. A ona s náma začala jít na soustředění a vařit nám. Jo, takhle. Takže nutriční terapeutka nám vařila. A já jsem se naučil jíst zdravě. A tím, že jsem se naučil jíst zdravě, tak jsem zhubnul. Aha. A měl jsem... No tak jako... Jaký posměváč si tady nebo... No tak jako ten tuk šel sám dolů a tím, jak jsme hodně trénovali, tak jsem šel s tou váhou dolů. No a pak jsem byl lehčí a najednou jsem v té lodi měl třeba o 5 kg míň než na té olympiádě předtím. Jo. A ono to by se jako ukázalo... Měl jste menší ponor, že jo? No. Už to nebyl ten Titanic jako předtím, ale... Už to nebyla ta žlutá ponorka, jak zpívají Beatles. A já jsem ne teda pod vodou a na vodě a ono to stačilo. Prostě mělo to význam. No, asi jo. No to určitě. Nebo no jako nebyla to asi jediná věc, která pomohla. Těch věcí jsme změnili víc. Třeba toho trenéra z té poslední lety. Taky. Já byste změnili pár drobností. Trenéra, loď. Vlastně tréninky, no, tak jako docela dost věcí. Jo. No, ale tak dopadlo to dobře, no. Josef Dostál, Aneška Paloudová.